Bůh otvírá srdce. A poslouchala nás jedna žena jménem Lidie, prodavačka purpuru z města Tyatyr, která uctívala Boha. Pán jí otevřel srdce, aby věnovala pozornost tomu, co Pavel říkal. Skutky 16:14. Všude, kde Pavel kázal, někdo uvěřil a někdo ne. Jak máme chápat, proč někteří z těch, kdo byli mrtví pro svá provinění a pro své hříchy, Efeským 2:1-5, uvěřili a jiní ne? Odpověď na to, proč někteří neuvěřili, zní, že odmítli, Skutky 13:46, neboť pro ně poselství Evangelia bylo bláznovstvím a nemohli je poznat. 1. Korinským 2:14. Tělesná mysl je nepřátelství vůči Bohu, neboť se nepodřizuje Božímu zákonu, ba ani nemůže. Římanům 8:7. Každý, kdo slyší evangelium a odmítá ho, nenávidí světlo a nepřichází ke světlu, aby jeho skutky nebyly odhaleny. Jan 3:20. Mají zatemněné myšlení a jsou odcizeni od Božího života pro nevědomost, která je v nich kvůli zatvrzelosti jejich srdce. Efeským 4:18. Jsou toto nevědomosti vinni. Pravda je dostupná, ale oni v nepravosti potlačují pravdu. Římanům 1:18. Proč však někteří uvěří, když v tomto stavu vzpůrné tvrdosti srdce jsou všichni mrtví ve svých proviněních? Kniha Skutků na to odpovídá nejméně třemi různými způsoby. Jednou z těchto odpovědí je, že jsou určeni k tomu, aby uvěřili. Když Pavel kázal v Pisidské Antiochii, pohané se radovali a uvěřili všichni, kteří byli určeni k věčnému životu. Skutky 13:48. Další způsob, jak odpovědět na otázku, proč někteří věří, je, že Bůh udělil pokání. Když věřící v Jeruzalémě slyšeli, že na evangelium reagují i pohané, nejen židé, řekli, tedy i pohanům dal Bůh pokání k životu. Skutky 11:18. Nejjasnější odpovědí na otázku, proč člověk uvěří evangelium, je však ve skutcích to, že mu Bůh otevře srdce. Nejlepším příkladem byla Lidie. Proč uvěřila? Ve skutcích 16:14 se píše, Pán ji otevřel srdce, aby věnovala pozornost tomu, co Pavel říkal. Pokud věříte v Ježíše, to všechno se vám stalo. Byli jste určeni k tomu, abyste uvěřili. Bylo vám dáno činit pokání a Pán vám otevřel srdce. Po zbytek svého života byste měli překypovat úžasnou vděčností za zázrak, že jste věřící.